Tradiční Doubravecká pouť u svatého Jiří letos začala v pátek 17. dubna sice s nepříliš teplým počasím, nicméně dětem z mateřských školek to vůbec nevadilo. Mně se líbily labutě. A svez si se? Kolikrát? Jenom jednou. A půjdeš ještě s mami a s tatím sem? Mhm. Tak a co pak se líbilo nejvíc tobě? Kolotoč. Jaký? Kde by se třeba koníci a kačezy. Děti se rozdováděly nejen na labutích s velkou oblibou, zvláště kluci sjížděli nerovný terén na autíčkách. Jak vidíte, pohled z ptačí perspektivy nabízí u svatého Jiří projížďku na gondole. Najdete tady i oblíbené řetízkové kolotoče, mašinky, k mání je spousta cukrovinek, jako třeba perníková srdce, turecký med, sladká vata, kokosové suky a další dobroty, kterým se jen těžko odolává. Máme tady pár perliček, jako je booster, atrakce adrenalinová prvomladinu, pak obří řetízkový kolotoč, další novinka a ještě něco dorazí teď po neděli z Prahy od Matěje. A co ještě tedy? Cirkus, je to atrakce pro děti, ale jako veliká, mohutná, hodně vyžití pro ně tam v tom bude. Bohužel teda počasí nás dneska trošku zlobí, zase na druhou stranu zavedli jsme novou akci, jako je točení provazecké školy, které je zadarmo, je to ten první den poutě. Za sebe říkám, že mi akorát třeba překvapila reakce některých rodičů, kteří říkali, že na tu hloupou komerční zábavu nepůjdu. Pouti s kolotoči a střelnicemi mají všichni, tedy starší, střední i mladší generace v paměti a především spojené s dětstvím. O tom, co vše se dá na pouti zažít, představuje dnes už legenda. První český dětský muzikál Přijela k nám pouť. Pouť u svatého Jiří v Plzni na Doubravce potrvá až do neděle 26. dubna. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.